Je čtvrtek 28. listopadu, zhruba 6 hodin a je jedna z připomínkových akcí bitvy u Slavkova. Jsme v Tyršovém sadu, kde byl kdysi hřbitov a na tomto hřbitově je pohřbený jediný francouzský generál, který zemřel na následky zranění v bitvě u Slavkova. Šlo o generála, o brigádního generála Valibéra. Vážení přátelé ve zbraní, milí hosté, tento týden už od roku 1978 s několika krátkými přerušeními, ale posledních 15 let pravidelně pochodem po Brně. Jako každý rok začínáme zde na místě posledního odpočinku francouzského generála Valibéra. Dnes začneme a v neděli na mohyle míru vzpomínkové akce opět ukončíme. Poprosím tedy o položení kytice. Na karaul. Moc toho vidět není. Vola! No, ge? Orde! Arm! No! Slyšíme se v tradičním počtu, každý rok. Takže tak, jak příště začínáme, budeme se i v příštích dnech scházet, potkávat, navštěvovat. Dárně letošní oslavy končíme vidět. Přeji všem dobrou náladu, pěkné počasí a veškerou řevnivost zanechte na bojištích, aby jsme se vrátili do civilního života stále jako kamarádi. Velké podpory.
Primi di fime! Primi di fime! Chlapci, je 10 minut pauza, nebo kdybyte, tady bude to za 10 minut, takže co? Nechodí nikam, tak, cože? Vývat ampér. Štefane, tak se pochlup, co to máš na sobě. Krásná gardová jízdní myslivecká uniforma. To seš obyčejný nebo nějaký ofic? Obyčejný. Obyčejný, ale jsi vlastně veterán. No to vím, to vím. To už jezdíš kolik, 30 let? Plus minus. No. No jo, no. Ten čas letí, že? Jako bláznivý. No. Nechotí, že ani já. Jo. Je čtvrtek večer, jsme u obelisku v Denisových sadech, který byl postaven na paměť ukončení napoleonských válek. Granátníci. V tomto roce si připomínáme výročí této události, jež se nesmazatelně zapsala do historie a ve své době zásadně změnila běh světových dějin. Sešli jsme se zde u památníku, jež byl vztyčen roku 1818. jako poděkování za ukončení válek, jež sužovaly celou Evropu. Sešli jsme se zde nejenom, abychom vzpomněli bitvu samotnou a její hrdiny, ale dnes tu stojíme zejména proto, abychom nezapomněli na smutný osud těch, pro které události roku 1805 znamenaly nešťastný konec života. Zúčastnilo přes 160 000 vojáků všech zúčastněných zemí. Rakouské monarchie, carského Ruska a Francie. Válka však bytostně zasáhla prakticky všechny obyvatele Brna a Jižní Moravy. V širším měřítku pak celé Evropy. Je mi teď velkou ctí přivítat zde na tomto našem shromáždění vzácného hosta, monsignora Vojtěcha Cikrle, biskupa brněnského.